Zdravím, ono je perfektní, to jsem Tučňák. Čau. A dneska je to první jako video v sérii GTA 5 a jdeme začít, takže začneme a pojedeme do metra a tam zbijeme hodně lidí. A teď ho musíme najít, to metro. Co to je? Kam jsi to vyjel? Co to je? Je to? Vlaky. Vlaky? A jezdí tady? No, mohl by. Ty jo, co rychlý auto. Majme, už nepojedou. Tučňák za chvíli pojede domů, tak to jsme to rychle museli natočit. Možná budu točit i online. Jako, víte co jako online, víte jako online. Ne, online. Jako prostě online, jako mulťák. Jo. Jako online, víš co, jako online. Jako online. Ale hlavně se mi nesmí vypnout, když budu hrát online. Ale je to v prdeli. Co? Vlak jede proti mě. Ne, dobrý. Tady to projedeme. Jak se teď mám dostat z téhle prdele prej, že ono? Má, jak se tam dostal? Co to má barvu to auto? Já bych chtěla ale najít zastávku. Vlakem nemůžeš jet. Teď co říkal, ne? Že jsi jel vlakem. Metrem. Metrem a tramvají, že? Tramvají. Co to je? Kdo to je? 100 hodin. Tady Franko. No kam jsi to dojel, ty jo? Do té nemocnice jsem jel úplně rovně, myslím. Tohle auto. Ty vole, ho zabil, co ho vypraví. Ty vole, já stanu hvězdičku za to, že on mi tam vběhne při to auto, ty. Tak? Taky něco kecají po všáku. No, nevím, no. Tak mi třeba kdyby nevím video na nic jiného. Video bude až bude. No jich máš milion. Já si vydám teďka to rozbor mého nového mobilu. To je první video, já si tu brácha nestranu. První bereš myšlený. Stejně paří až večer. A i tak si klidně budu dělat tady. Někam pojedem a nebudu kam. Počkej, jak si daju pro Sorry, pojedeme, sorry. Tak. Si dám můj kanál, nahrát. Teď a co? Jedna hra. Tak. Děkuju. Dementi.
Koukejte to, mě řídí. To takhle, to bude jednoduše. Stalo se ti už někdy, že jsi zapomněl tam dát veřejné? No. Já jsem zapomněl to někde udělat, tak jsem to musel vymazat. Nebylo. Nebylo, vole. No. Odemka! No to vypítali. Tak, už se nahrává. Ty šuj. Ty vole, mlečko je na motorku. Čekaj, rychlý tady. Teď já jdu mám, vezmi to. Já teda budu vyšenu. No právě. Protože my tam máme takový strop a on nás pomaluje Wi-Fi. A my jsme si teda přeměnili jinou Wi-Fi. No jo, ale ta je hrozně pomalá. Lidi, mě nahrávání trvá 2 hodiny jedno video, než tam dám. A teď už mám ani ne minutu a 18%. Kolik mám minut? 7 až 6 vteřin. Ještě mám hodinu čas. Tak krásný. Ne, škoda. Jsme kalili líp. A aspoň jsme spali dole. Místo včerejška. Mám? Ty mě zabije. 40, co? Ty mě zabije, až přijedu. Kdo? Matěj. Proč? Co nemám náboje, žádný. Tak nakup. Myslíš, že já mám prachy? Ne. Já mám 12 milionů, tak... Co? Jsem hezký, co? Ty až teda možná ještě víc videjka. Nahraju co nejvíc. A jen natočím ještě možná spolu nějaký, abych to měl rychle tady ještě u vás. Je tohle libový video. No, to je libový auto, vole. Jo, to je elektrický. Ne, tohle vedle. No jo, to vedle. Filas, natočím ještě něco možná spolu. Okay. Abych to si tady všechno u vás dal. Tak, Šuli, ne, tě ukradu. Aha, Šulinko. Lidi, jestli to ještě na jistém odběru, tak si dejte končinák show. Ty vole, 9 minut, počkej. 8 minut. Ježiš, to je hrozná písnička tohle. Tak, teď dám mapa. Dáme si zbraně. A jdeme nakoupit náboje. Co nejvíc, mila. Kupuješ tak nějakou novou pistoli. To je krásný auto. Asi pojedeme si... Já mám ještě. Já taky. Když já mám tak 12 milionů. Jo, no to jo. Nemůžu. Tak ale ty to máš dohraný, že jo? No, to víš, no já jsem udělal mise. Tak ale hlavně to máš díl, že jo? Tak se nedím, že to máš dohraný už. Od Ježíška. No jo, ale minulýho, že jo? Jako nemyslím toho, co byl teď. No, jo. Toho, co byl? Kecáš. Ne, právě toho, co už teďka nebyl, až předtím ještě. Jo. Jo, ty jsi to měl úplně přesně, jak to vyšlo, ne? No, skoro. No, tak ono to vyšlo asi o měsíc dřív, jo. To ne, to nic. 3 měsíce. No to, jo, vlastně to vyšlo 2013? Ne, 2014. 14. Jo. Dáme si videa na YouTube. Kde jsou zbraně, ty vole? Co? Kde jsou zbraně? Toto. Jdeš blbě. Kde jsou Na zbraně? té hlavní silnici. No, je 2
tě betoně zase. Tak dolů. Dolů. Tady? Tak zahni. Tak, tady. A ještě ammunition. Ammunition. Daj. Tak, co to bude? Pardon, to jsem nechtěl. Jsem chtěl něco vybrat. Co vybírá? Já bych se dělal nahoře co objevit, ale když tě hodně policajti, tak ti tam nechce. On je zastřelil. On střílel po těch policajtech. Oni střílí. Oni ho trefili. Že on tě chtěl zachránit. Oni ho trefili. Bych nechtěl kámo. Dobře. Na boje se dobrý plán. Slez ty vole, zalez ty kokute. Škoda, on tě chtěl zachránit. Pojď, jsem nic neudělal, kokoti. Tam policajti, ale to by neměli takhle zabít lidi. Ještě k tomu nevinný. Tak je to Amerika, že jo, tak. Je mi to jedno. 95 zpracováno. No, konečně, vole, aspoň mít klid. Ale zase nebudu mít prachy. No. 90. Jsi točil teď? No. Jsi to točil? No tak mi to přišlo. Jo. Jsi už týden. Tak, to je všechno z tohohle videa. Já děkuju za slednutí a čau. Pozdrav. Čau.